Dnes vás zavedeme na další tajemné místo Univerzity Pardubice, kterým je střecha budovy EA. Nejsme to ale jenom proto, abychom si kochali výhledy, ale také se zamyslíme nad tím, jak na nás působí okolní krajina. K tomu tu máme odborníka na kulturní dějiny doktora Vladana Hanulíka. Tak do jaké míry ovlivňuje naše prostředí náladu člověka? Do krajiny je v podstatě vždycky vepsáno to, jakým způsobem ji můžeme používat. Někdo tomu říká dispozitiv, můžeme tomu říkat algoritmus. Znamená, že ta historická krajina, která se kolem nás vyvíjela, nás určitým způsobem předurčuje, jak ji budeme procházet, co v ní budeme dělat a jak ji budeme chápat. Jak vy vnímáte krajinu Pardubicka? No, vzhledem k tomu, že jsem původně z podhorské krajiny, tak poměrně depresivně. Ale z hlediska historického vývoje krajiny tady můžeme zaznamenat 3 nějaké vrstvy, které jsou částečně vidět i odsud. A ta krajina došla výrazných proměn na přelomu 15. a 16. století, kdy bylo Pardubicko zasvěceno rybníkářství. Ty rybníky pak byly vysušeny v polovině 19. století, když lidé začali intenzivně používat zemědělskou výrobu a pěstovat obilí dominantně tady na Pardubicku. No a pak další brutální zásah byl potom po roce 48, kdy došlo k scelování polí, proměně, kolektivizaci krajiny, které můžeme vidět teď kolem sebe. To znamená obrovské lány, krajina, která se špatně prochází, protože už není potkána stezkami, ale v které pořád ještě můžeme najít rezidua původní krajiny a třeba travnatou plochu, jako tady v blízkosti našeho univerzitního areálu. Co mohou udělat studenti k zlepšení prostředí, které mají kolem sebe? No, já když se ptám našich studentů v prvním ročníku, co bylo jejich motivací k přijetí nebo přihlášení na naši univerzitu, tak často říkají, že se jim nechce z domova. Což si myslím, že je velký problém teď i pro náš kampus, protože neustále vycházíme více a více vstříc s tím, že tady studenti potřebují přijet, zaparkovat auto a večer se odjet, takže se tady rozšiřují parkoviště na úkor toho prostoru, který by mohl být využit racionálněji. Plus ještě naši studenti tím přispívají k problému, že zatěžují samozřejmě dopravou individuální, osobní, místní ulice. Takže za mě ideálně, ať se přestěhují zpátky na koleje, tráví co nejvíc času přímo v kampusu anebo v Pardubicích obecně a užívají si skutečný vysokoškolský život a ne život v domově.